Dobrý den, milí diváci, dneska vás zdravím od Valašské přehrady Karolinka, jejíž voda zatopila obec Stanovnici. O Valaších se říká, že prý pijí jenom slivovici, ale není to tak úplně pravda. A tahle přehrada, která zásobuje vodou Vsetín a celé Vlársko, je toho jasným důkazem. A že nejde o vodu ledajakou, tak o tom bude ještě dneska řeč. Ilja Hartinger patří mezi naše nejuznávanější malíře. Ve svých dílech se věnuje především krajinomalbě a základ jeho tvorby tvoří motivy rodného Valašska. Nacházíme se v údolí Stanovnica a k tomuto údolí mám opravdu velice pěkný vztah. Vzpomínám na to, jak jsme s tatínkem tady chodili na hřiby do toho údolí právě, které maluju, které tady vidíme, jmenovalo se to Prženka. Tady rostly hlavně bílé hřiby, sem tam aj sinále a chodívali jsme vždycky ráno, takže tu byl vždycky takový nádherný opar a ty vršky se pěkně rysovaly a tu je takzvaná javornická linka, právě ty javorníky už lezly z té mlhy a bylo to ohromně takové jako údolí poetické a velice takové malebné. Chtěl, aby údolí bylo zachováno nejen na fotografiích a filmech, ale také na malířských plátnech, a tak si právě prohlížíte obrazy, na kterých mistr zaznamenal původní krajinu. První obraz údolí Stanovnice jsem namaloval, to bylo těsně po střední školy brněnské, když jsem přijel na prázdniny, tak jsem maloval tady pohled od Titinu směrem ke Karolínce, byla vidět ještě Karolínka, údolí Kobylska, která je proti údolím té Stanovnice, takže to a ten obraz je nyní na Městském úřadě v Karolínce. Jako. Když bych měl hovořit z pohledu fotografa, jak se ta krajina změnila, tak pochopitelně budu mluvit za sebe. Mně se ta krajina tím, že se tady postavila přehrada, stala ještě zajímavější, protože vznikl vlastně nový objekt, který je pro mě velmi zajímavý, protože převážně fotografuji krajinu. Zdeněk Hartinger je zase pro změnu jedním z nejuznávanějších fotografů valašské krajiny. Jeho fotografie ukazují nepřeberné množství nálad Valašska, od vrtošivé vlídnosti až po její drsnou krásu. Většinou to fotívám tady z té strany, jo, protože ta hráza to už je tak jako populární, ale tady z té strany to lidi tak docela neznají a je tady prostě taková divočejší příroda, jak na tom začátku. Musím říct, že nepatřím mezi starou sedlíky, bydlím tady 32 roku, takže jsem vlastně takzvaná naplavenina, ale mám k tomu vztah, protože znám Stanovnici ještě bez vody. Postavil jsem si v Karolince rodinný domek, z kterého jsem vždycky do toho údolí viděl, potom z ničeho nic vznikla stěna, přehradní hráz. Údolí se uzavřelo, zatopilo se vodou a tím vlastně ten pohled, krásný pohled na Stanovnici skončil. Nacházíme se na vodním díle Karolínka, je to vodárenská nádrž, zásobárna pitné vody a vodní dílo je postaveno provoz od roku 85, tím pádem je to mladá přehrada a taky malá, obsahuje jenom 7,5 milionu kubíků vody. Je to zemní sypaná tížná hráz s jílovým těsnicím jádrem, je tu navezeno 1 200 000 kubíků horniny. Tenhle typ hráze se používá z titulu toho, že jsou bezpečnější a méně náročné na stavbu než betonové nebo podobné zděné. Výjimečnost je hlavně v kvalitě vody, protože přítok je v 60% v lesích a znečištění je to natolik minimální, že patří mezi nejkvalitnější zdroje povrchové vody vůbec u nás. Území dnešní Karolinky patřilo ke vsetínskému panství. V polovině 17. století zde vznikla nová dědina, později pojmenovaná podle ženy majitele panství na Rozinkov, později Hrozenkov. V letech 1861 až 62 zde podnikatel Salomon Reich postavil sklárnu nazývanou Karolinina huť a této části obce Hrozenkov se po čase začalo podle ní říkat Karolinka. Z ní se pak po druhé světové válce v roce 1951 stala samostatná obec. Neodmyslitelně do ní patřilo i údolí potoka Stanovnice. Tak tady toto je původní cesta, která je z obou stran teď uzavřená, je udělána nová a tady naproti jsme měli rodinný domek a hospodářské stavení, vedle stal hasičák. Bylo to nejkrásnější údolí.
Ve Stanovnici jsem jako od narození, ale bývala jsem vyšší, to nespadalo pod přehradu. Vyšší kusek na školu tam. Pak jsem se vdala, že a zestěhovala jsem se kusek nížej. Jsme si postavili chalupu, že a bývala jsem nížej trochu. A celý život jsme bývali ve Stanovnici. Bylo tady hodně chalup, škola tady byla, obchod tam byl nahoře. Bylo to tady celkem pěkné. Říkali, že je to nejkrásnější údolí tady na Horním Sacku. Celé to údolí vlastně se táhne od hřebene Velkých Javorníků, které tvoří hranici mezi Českou a Slovenskou republikou dneska, a potok Stanovnice vtéká do Vsetínské Bečvy. Vlastně celým tím údolím procházel ten potůček, kolem kterého stály ty klasické dřevěné valašské chalupy, ty dřevěnice. Byly tam louky, byly tam lesy, ale hlavně tam byly chalupy, víte, a ty domky, a teď tam byly chlívy, a teď u každé té chalupy nebo u každé byly pasinky, a na těch pasinkách se pásly ovce, krávy a to, a tím zas to mělo trošku jiný charakter, než to má teď. Měli jsme krávu, koze, dvě jsme mašiky jsme chovali, drůbež, no moc drůbeže, protože jsme to měli všechno oplocené. No a dobře se nám tam žilo, jsme byli spokojení. Co se týká té architektury, tak převážně to byly dřevěné chalupy. Jo? Jinak tady byly usedlosti zemědělské, kde lidi se převážně živili právě zemědělstvím. Architektura byla velice účelná a velice se spojovala organicky s celou tou krajinu. Víte, tady jednak, co se týká materiálu, tak to byl kamen, dřevo. Že už tímto bylo předurčené to, že ta architektura je spojená opravdu jako s tou přírodou, s tím terénem. Tady bylo totiž na Valašsku byly dvě věci hrozně důležité. Střecha a teplo v baraku. To teplo to jim dávala ta pec, kterou vytápěli třeba i 3 místnosti, a střecha ta zase kryla před nepohodu, před mrazem a před těmi lijákami a před vůbec jako nepohodu. Já vím, znám starého Orsaka, jak zavřel dveře vždycky, jak fučel vítr na podzim, a tam říkali, zavřel dveře a říkal, duj větře, však duješ do chlapa. Já si myslím, že to nějak charakterizovalo prostě, k čemu ten barák byl a jak prostě oni se tímto barákem nějak bránili proti té nepohodě, která kolikrát přišla. Nebylo chalupy, kde by nebyla kravička. A musím k tomu říct takovou perličku, když z Přerova od mýho bratra sem přijeli jeho děti, tak poprvé v životě viděli krávu zapřaženou v saních v zimě, kdy kráva tahla za sebou rohačky naložený hnojem a sedlák rozhazoval vidlema ve sněhu hnůj, takže poprvé v životě viděli krávu. Tam bývalo veselo, tam bývaly dožinky a zábavy tam byly u školy, tančilo se tam a tak. No opravdu to bylo moc pěkné to údolí. Každý na to hrozně vzpomíná, že to údolí bylo škoda zatopit. Přehrada zatopila jenom malé území. Délka zátopy je něco kolem 3 kilometrů. Nicméně pro Valachy je rodný dům, půda a vztah k ním něčím posvátným, něčím, co se dědí z generace na generaci. Stačí si jen rozhlédnout kolem sebe a stěží uvidíte neobdělané pole, nevypasenou louku či neopravený dům. Domácí zvířata, hlavně koně, ovce a krávy, se pasou po celý rok na rozlehlých stráních a je na první pohled vidět, že se o ně hospodáři dobře starají. Valaši to mají v krvi, vždyť takto se o své majetky starají po generace. No, já si myslím, že ti Valaši jsou jako původní Valaši, teda jako to, si myslím, že jsou takový skutečně jako svérázní a zrostli s přírodou, víte, a to, že byli neustále v té přírodě a že opravdu byli s tou přírodou úplně jako nerozlučně spojení, tak to formovalo a i jejich charakter. Valaši jsou takový svérázný národ, trochu tvrdý, možná pro ostatní kolem žijící, ale je to daný vlastně tím jejich životem tady v těch horách, kde se říká, že se zasadí kýbl brambor a sklidí se 3 kýble kamení a jsou ale srdeční. Oni byli na těch pasekách, žili sami, takže oni byli odkázáni opravdu jako na ty sousedy, jeden pomáhat druhému, aby se nějakým způsobem tady jako uživili a obstáli. Valaši jsou takoví, že mají rádi půdu a hospodáře hodně a dobytek mají rádi, že a takže a jsou zvyklí na to podnebí takové drsné tady, že na Valachoch, že
Takže Valaši jsou fakt, jsou to dobří lidi. S ohledem na to, že ta půda je odjakživa živila, tak si té půdy váží a taky té půdě rozumí a umí obhospodařovat. Když vás mají přesadit do jiného prostředí, každý je zvyklý na to slyšet vrzání těch svých vrátek a existuje určitá nostalgie. Já za sebe můžu říct, že když si to převezmu, že bych já se měl takto nějak rozhodovat a měnit své bydliště, tak asi by mě to taky nějak citově postihlo. O ten dávno se vykladalo, že bude přehrada, ale žádný o tom nechtěl tomu věřit. A pak se to uskutečnilo a to byla bomba pro nás, pro všechny, že to jsme museli odejít. Staří lidi odešli samozřejmě, že jejich život se změnil v těch panelákoch, velice brzo odešli na onen svět. No určitě to nebylo pro ně lehké a kdybych byl na jejich místě, tak bych taky z toho byl smutný a nebylo to pro mě jednoduché, protože hlavně, když už byli v určitém věku, že tak ztratit to vlastně, kde prožili celý svůj život. Když se museli tady ti stanovničáci vystěhovat, tak samozřejmě nejenom, že dostali finanční úhradu za ty svoje pozemky a baráčky, ale v té době to bylo celkem rozumně vyřešené, protože v Karolince se postavily 2 panelákové sídliště. Takže všichni dostali bydlení, neměli strach, že by neměli kde spát. A vlastně za ty finanční prostředky, které získali, tak si potom ještě třeba postavili svoje vlastní rodinné domky. Někteří odešli, ale většinu si postavili pod Paluchem a tady to je na Dolní Bařině mají postavené chalupy. Jsme všichni tak poblízku, že se vydáváme pomalu každý den. Kvůli stavbě přehrady bylo zbouráno celkem 73 rodinných domů a hospodářských usedlostí. Vystěhováno bylo 228 občanů. Ne všechny domy však byly srovnány se zemí. Několik starých dřevěnic bylo přesunuto do Raďkovského šenku v Karolince, kde podle plánu mělo vzniknout muzeum stanovnického údolí. Bohužel zůstalo jen u plánu. Je tu jedna rarita, kdy rodinný domek dřevěnice vlastně byla celá vyzvednuta, odtažena nakonec ze zátopy nad přehradu a dneška funguje jako myslivecká chata. Je polovina září a většina našich přehrad takzvaně kvete, což znamená, že voda, převážně v zátokách, je zelená jak rákosníčkův rybníček brčálník. To ovšem neplatí o Karolínce. Její voda je totiž nejkvalitnější v celém povodí Moravy. Zdejší sypaná hráz je vysoká 38 metrů a dlouhá je 390 metrů. Maximální hloubka přehrady je 37 metrů, její plocha je 55 hektarů a v nádrži je kolem 7,5 milionu kubíků vody. I tady je odběrná věž, ale na rozdíl od jiných přehrad k ní nevede lávka, ale 270 metrů dlouhý tunel napříč hrází. V jejím nitru se nachází spousta trubek a potrubí v různých hloubkách, kterými proudí kvalitní voda do valašských domácností. Tak krásně čistou vodu nelze nevyužít k tomu, abychom se s Pavlem nepodívali tam, kde ještě nedávno žili lidé, na dno přehrady. Pavle, myslíš, že něco najdeme? Já myslím, Mirku, vzhledem k tomu, že se informace pamětníků v tomhletom značně rozcházejí, nejlepším způsobem bude, když se ponoříme na dno Karolínské přehrady a zjistíme to na vlastní oči. Takže něco najdeme, nebo ne? Hrázný Vašek Skalka nás dopravil přímo k odběrné věži, kde jsme ponor zahájili. Všechny přístroje fungovaly, jak měly, a tak jsme začali pátrat. Moc jsme toho nenašli, ale vykácené stromy, pár betonových základů a zbytky cihel byly dostatečným důkazem, že tady kdysi žili lidé. Tak v každém případě vzala mnoha lidem domov, což bývá vždy a pro každého nepříjemné, zvlášť kdy tady žili zemědělské rody minimálně 300 let.
mají tedy kořeny. Za druhé dala velkému a širokému okolí vlastně v Vsetínskom část Přerova, část Zlínska pitnou vodu a velmi kvalitní pitnou vodu, kterou neměli. Tak není to špatné. No tož jak někde, sice proti té stanovnici je to škoda obrovská. Obrovská škoda. Jak to bylo? No ale tak je to nutné pro lidi, to co se dá dělat. Člověk musí pochopit, že je to třeba. Když procházíte tou stejnou krajinou, kterou jste procházeli před 30-40 lety, tak si uvědomujete mnohem líp, co jste tady prožili. Když dneska se dívám na tu krajinu, tak už těžko odhaduji, anebo vzpomínám, kde který dům stál, kde byla kaplička, jo. To už bych dneska nedokázal přesně určit. Přehrada tož dobrá je, no, ale jak si na to vzpomene, že člověk, že museli jsme kvůli přehradě odejít, tak no, je nám smutno, jak se na to podíváme, že to bylo tak dopadlo. To údolí bylo malebné, bylo pěkné, ale bylo trošku rozdrobené. Kdežto ta přehrada, ta údolí spojila, dostala se do toho ta monumentalita a nehledě k tomu, že tak, jak říkám, na ten podzim, jak jsou prostě ty barvy a to se odrážejí v té vodní hladině a tím se to násobí. Čili toto bylo zas z hlediska estetického, malířského pro mě velký plus, že jsem viděl zas to údolí trošku v jiné poloze. A jestliže jsme na začátku říkali, že první obraz stanovnického údolí maloval mistr Hartinger ve svých 18 letech, tak tento zatím poslední vznikl přesně po 55 letech v rámci tohoto natáčení. Jsem rád, že jste společně se mnou a s Pavlem Karáskem pátrali po zatopených osudech Karolínské přehrady. Jaký to bylo? Ponor byl super, díky dobré viditelnosti a já doufám, že to někdy zopakujeme. Já taky. Takže na nějakém dalším vodním díle zase někdy. Nashledanou.